Dobrý večer, vážení diváci. Hezký sobotní večer. Já děkuji za to, že se díváte na Barandovské zprávy. Na To jsou takové zprávy. Jsou to moje zprávy, takže já nepopírám, že jsou z mé hlavy. Nebudu si tady hrát na to, že uh, jsem přebral nějaký text četky a teď vám ho tady přečtu. Žádný papír nemám, čtecí zařízení nemám. Jsou to moje zprávy. A já jsem rád, že jste si na ně zvykli. Tak ta první moje zpráva. Já se v sobotu vždycky trochu vracím k těm nejdůležitějším událostem minulého týdne, protože, bychom si říkali, v sobotu se tolik politických událostí nestane, výma toho, že čas od času třeba zemře nějaký politik, anebo čas od času jsou nějaký uh, volby, jo? protože ty volby se dělají vždycky v České republice v pátek a v sobotu, to znamená v sobotu v odpoledne je pak velmi exponovaný politický čas. Teď žádný volby nemáme, takže se stalo velký, ví, víte co, nic kulový v zásadě. I politici ctí sobotu. Jo. Říká se, že politici někdy kradou, ani poledne nesvětí. Ne, ne no tak poledne asi světí, ale dneska se nic zvláštního nestalo. A tou z mého pohledu jednou z nejvýznamnějších událostí minulého týdne, politickou, jo, bylo sestavování ty eurokandidátky koalice spolu. A mně už ten příběh připadá takřka neuvěřitelný, jo. A myslím si, že vedení koalice spolu a premiér by z toho měli aspoň trochu vyvodit důsledky, co se tam děje. O co se stalo? Ve čtvrtek byl z, z té kandidátky vyloučen, nebo bylo mu naznačeno, aby odstoupil, tak on odstoupil. Hayato Okamura. Hayato Okamura se proslavil zejména tím, že je bratrem svého bratra. a Okamury. Zajímavé je, já to jsem tady říkal, že oni svůj bratrský vztah ctí. Tomio Okamura nikdy špatného nic neřekl o svému bratrovi, o svém bratru Hayatovi. Jo. U mě ve studiu ani v soukromí on říká, no dobře, máme rozlišné názory, ale prostě je to bratr, je to rodina, což mimochodem je o Tomio Okamury hezké. Stejně se chová Hayato Okamura ke svému bratrovi Tomiovi, je to bratr, respektuji ho, je to rodina, ale politicky jsme jiný planety, což je prostě fér. A Hayato Okamura je poslancem za KDU ČSL, za koalici spolu tedy, parlamentu České republiky, respektive poslanské sněmovny. No a teď se rozhodl kandidovat do europarlamentu. Získal nominaci a ocitl by se v zadních příčkách té eurokandidátky. Jenže jak je známý, tak vzniklo podezření, že by lidi ho mohli chtít volit. Jo že by ho takzvaně kroužkovali. Což si teda nikdo nepřeje, protože ta kandidátka je udělána tak, že tak, jak se to napsalo, to pořadí, tak by to taky mělo skončit. Zásadní věcí té kandidátky je to, že první tři místa obsadili kandidáti ODS, což je Aleksandr Vondra, paní Vrecionová a pan Krutílek. Ty nikdo nesmí přeskákat. To, to, Hayato Okamura měl být na 25. místě, což je místo nevolitelné bez kroužkování a musel odejít. A už je to několikátý případ. A mně se to už hrubě nelíbí, jo. protože uh, vysoké místo nebo pravděpodobnost zvolení, protože vás lidi znají, je přeci to, o co má politik usilovat. Jo. Má mluvit se svými voliči, vysvětlovat jim své názory, nelenit a jezdit za nimi, nebo vystupovat v televizních debatách, dávat rozhovory, vysvětlovat jim své názory, aby si je totožnili s tím konkrétním politikem, aby ho znali i podle tváře, aby v něm měli, k němu měli nějakou emoci. A ten politik se samozřejmě musí snažit o emoci, ne, že se jim má líbit jako muž, nebo jako žena, ale o emoci důvěry. Jo. A pokud tohle to všechno získá, tak ho lidi volej. A to má být přeci cíl každého politika. Politická strana má vychovávat politiky, kteří budou mít tyto ty vlastnosti. Tohle všechno je špatně pro koalici spolu. Koalice spolu se rozhodla sepsat tu kandidátku a bude vosekávat ty ostatní strany ODS tak, aby tam pokud možno dali jenom šedivé myšky, které nikdo nebude krouškovat, o kterých nikdo nic neví, protože když o nich nikdo nic neví, tak je nebude krouškovat. Což už mi přijde přes čáru, víte? ODS je tradičně velmi dominantní. To známe. Z minulosti tenhle ten duch v nich zůstal. Jakmile ODS má funkci premiéra, tak vždycky válcuje a vždycky válcovala a vždycky bude válcovat svoje koleční partnery. A teď si myslím, že už je to přehnaný. Je to další případ. Byl to Miroslav Kalousek, kterého neschválilo do... do nebo neschválila na tu eurokandidátku TOP 09, byť měl nominace, myslím, 13 ze 14 krajských organizací. Byl to Jiří Pospíšil. Teď já to Okamura, což jsou prostě výrazné politické persony, což je v těchto partajích teda združených do spolu evidentně nevýhoda. A já jenom říkám, že nepochybně tohle povede k posílení úvah o založení nové politické strany, protože tohle chování není normální. A další zpráva. Prezident Miloš Zeman mm, je aktivní. Jo. V minulém týdnu se setkal při příležitosti, tak tady byl ten summit V4, té vyšegrádské čtyřky, se slovenským premiérem eh, Robertem Ficem a maďarským premiérem Viktorem Orbánem. Mě na té fotce z těchto setkání jako, a, a z těch zpráv vlastně nezaujalo vůbec nic, tak oni se tam jako vysvětlili svoje názory, navzájem se podpořili, že se znají dlouho a že to je jako dobře, že tak dlouho už jsou ve funkcích a že se budou navzájem podporovat. Mě tam spíš zaujala fotografie, kde v pozadí za tím premiérem Maďarska a Slovenska byl Vratislav Minář, bývalý kancléř, tak je tam pořád. Jiří Ovčáček, bývalý mluvčí nebo vedoucí tiskový odboru, nebo co tam měl za funkci, tak je tam pořád, to je fajn. A Vladimír Kruliš, který je teď Český národní bance, tak tam, je, tak tam u Miloše Zemana je taky pořád, tak to je, Prima, že se kluci nevopustili. Jinak z toho vlastně žádný výstupy nebyly. No, Takhle to, je. Miloš Zeman se mezi tím, vždycky mezi tím státnickými setkáními vyjadřuje k domácí politice tak, že je to vláda nekompetentní, nevzdělaná a měla by prostě odejít a tak. Takže to ne, není žádná změna, to říkal i teď. Teď se setkal i s Petrem Pelegrínem, což je bývalý premiér slovenský a zdá se, Hlavní kandidát na prezidenta jo, na, v nadcházejících prezidentských volbách, které budou opravdu za pár týdnů, jo, na, kon, na konci března, začátku dubna, tak uh, je hlavním favoritem. Miloš Zemano přijal a říkal, že ho podporuje a Pelegrini mu za to poděkoval. Takže se zdá že přátelství s novým slovenským premiérem, kterým z největší pravděpodobností skutečně bude Petr Pellegrini a českým bývalým prezidentem Milošem Zemanem bude pevné. Je známo, že současná slovenská prezidentka Zuzana Čaputová se s Milošem Zemanem moc nemusela. To je pravda, měla ráda Petra Fialu a Petra Pavla, akorát z funkce za měsíc zhruba, nebo zhruba za měsíc odchází, On je to zadíval, ale pak už její vliv Zuzany Čaputové, než ten nový prezident převezme funkce a složí slib, už bude malý. že? No, že logicky, ona za pár týdnů ztratí svůj politický vliv uh, na Slovensku a Slovensko se zdá vrací uh, zpět. Jo. Premiérem je zase Robert Fico, který se jako netaří, ne, netají, Takovými až autoritářskými sklony. Jo. Začíná opravdu připomínat Viktora Orbána. Ty jeho výroky jsou poměrně silné poslední dobou. Ne, ne že by někdy neměl pravdu, jo. jako třeba v případě, že ještě před tím pařížským summitem varoval před tím, že žádný slovenský voják nikdy nevstoupí na, Ukraji, na Ukrajinu po boku ukrajinské armády, aby bojoval proti Rusku. To, to řekl. A vyvolal pobouření. Po že přeci taková otázka na stole není. Ale pravdu měl, protože taková otázka zcela evidentně na stole byla, protože francouzský prezident Emmanuel Macron to za pár dnů potvrdil. Jo. Ale jeho jako výroky vůči médiím a vůči Státnímu represivnímu orgánu, ať už jsou to různé policejní složky, soudy a tak, jsou poměrně silné a, a skutečně začíná připomínat tím tahem k autoritářství Viktora Orbána. Jestli to Slováci dovolí, to konec konců je jejich věc, ale Miloši Zemanovi tahle ta, tahle ta retorika evidentně pochutí je a myslím si, že Miloš Zeman při takové své pomstychtivosti tak říká: Vidíte, já jsem vám to říkal, Robert Fico je nejlepší. A Petr Pellegrini je. Bývalý stranický kolega Roberta Fica je to umírněnější politik, nicméně od Zuzany Čapit Čaputové a jeho, její jako liberální orientaci je poměrně daleko vzdálen. Proto se nebojím, že by s Milošem Zemanem se nekamarádili. A teď poslední zpráva, které jsme se nevěnovali v průběhu týdne, protože byla zveřejněna v pátek. Marian Jurečka, ministr práce a sociálních věcí, oznámil jako takové zmírnění to toho svého plánu na důchodovou reformu, respektive změnu e, změnu důchodového systému, respektive zvyšování věku odchodu do důchodu. Samozřejmě, že když se debatuje o tom, že 65, ten koneční věk do odchodu do důchodu, bude dále stoupat, tak čel kritice, nejen on, ale celá vláda s tím, že jako v 70 letech člověk může těžko pracovat v lesnictví jo, a jako dělat těžkou dřevorubeckou práci nebo ve sklářství nebo jako zedník nebo jako pokrývač. Dovedete si představit pokrývače v 70 letech, když se mu prostě zatočí hlava. To přeci takhle nejde. Jo? Tyhle ty fyzicky náročné práce ne, jsou prostě vyhrazeny mladším, nemůžou 70 li, letí lidé dělat asfaltéry, to by práce ohrožovala jejich zdraví a to je jako nesmysl. Stejně jako psychicky náročná povolání, já nevím, zdravotní sestry třeba, to je jako nesmírně odpovědná, zdrav, jako těžká práce a tak dále a tak dále. Tak ministr Jurečka teda přišel s tím, že nárok na předčasný důchod bez zkrácení, jo, že nárok na, na, na předčasný důchod je akorát oni vám zkrátí ten důchod. No tak ty lesníci, zedníci, e, kameníci, prostě všechny tyhle těžké práce, včetně samozřejmě těžkých prací, které jsou e, těžké psychicky nebo odpovědnosti, jako třeba ty, konkrétně ty zdravotní sestry, e, říkají, no tak fajn, tak my, když už nebudeme fyzicky moci pracovat, tak, tak budeme mít zkrácený důchod. Tak on teď přišel s tím, že ty pracovníci jednalo by se asi zhruba o 120 tisíc lidí, v těchto těch profesích by měli nárok na předčasný důchod bez krácení té penze. Jo, podrobnosti budou zveřejněny. No tak tím bych minister Evrečku po, po, pochválil. Má zase malé bezvýznamné plus potom tom průšvihu s vánočním večírkem, ale myslím si, že těch plusů už nějak pár na kontě má. Zdaleka si ještě nevinuloval bilanci. Jo. Že mu jedno velké mínus za božični večerek par brezvsemnih plusov.